Já děkuji tímto Zuzce. Bohužel jsme tady stále omezený, že musím k tomu mikrofonu takhle chodit. Já jsem chtěl říct ještě, že jeden, který nás určitě na tom YouTube sleduje, je tam minimálně 10 dalších lidí, kdo nás sleduje, co vidíme, je Petr Pakosta z Hory svaté Kateřiny, s kterým právě jako je teďka taky dost nemocný, ale to, co vzkazoval vlastně on, že chce říct, že ten kraj potřebuje nejenom revitalizaci krajiny, ale revitalizaci duše, jaksi lidí v té krajině. A já tím trošku navážu a dám dotaz teda asi ne úplně na Honzu Frauzek, protože ty výsypky s tím úplně takhle nesouvisí, ale budu mít dotaz na další. Třeba v těch zdravotních hlediscích, já tam pořád vidím takovou jako tu právě tu kladnou zpětnou vazbu, že čím je tím lidem hůř, tak v podstatě se tam stěhují do toho kraje ty sociálně jaksi zdatnější lidé mizí z toho kraje a to bylo už třeba můj táta, když tam vlastně mu bylo nabízeno místo v Teplicích, tak tam odmít kvůli právě životního prostředí se přestěhovat s celou rodinou naší. Takže tím vlastně jsou i všechny ty hlediska se zhoršují. Je to tak nebo ne, pane doktore? Tak já myslím, že bych řekl, že jak bylo za socialismu úsloví, že na konci všeho našeho snažení je člověk, jak si pamatujete, tak myslím, že právě na Ústeckém kraji je to nejviditelnější. Protože jak jste se tady bavili o různých parametrech, jako z hlediska vzdělanosti a tak, tak z celého státu je na konci. No a teď je ovšem otázka, jak je potřeba tohle uchopit. Jo? Tam byla třeba založena na univerzitě fakulta životního prostředí, která si myslím taky to, co produkovali v minulých letech, tak to je přímo nebylo nikde vidět, abych to řekl zdvořile. A teď tam snad mají nový děkana, ale to všechno chce určitý čas a já si myslím, že z tohle hlediska, protože myslím, že s inženýrem Bustem se známe už teda, nejsem schopný spočítat, kolik je to let, když jsem ho viděl prvně. Ale ten je, myslím, takovým zářným příkladem, jak se člověk má snažit. Jo. A stejně zářným příkladem byl například doktor Kotěšovec, jo, který stále vyrušoval a já jsem přesvědčený o tom, že kdyby nebylo došlo k listopadu, tak ho koncem roku z té funkce vyhodili. Jo. Protože, právě protože poukazoval na to, že různé věci nejsou v pořádku. Ale bohužel mám vážnou obavu, že tenhle ten přístup, že když nevyrošujete, tak jste hodnej a je všechno v nejlepším pořádku, takže tady přetrvává. Jo. Že i když se právě na tyhle ty věci poukazuje, protože já to mám z vlastní zkušenosti, no tak vždycky s tím narazíte. To tak bohužel jen. Tak já děkuju. Ještě k tomu chce někdo říct? Já bych možná přeci jenom něco jako řekl, že to, s tou krajinou to jako souvisí, jo? Protože to už tady bylo ta řečený, že ta krajina nemá ty starousedlíky. Jo? Tam prostě je hrozně málo lidí, kteří by tam žili několik jako generací, měli k té krajině nějaký vztah a to je jako potom vidět na přístupu k té krajině. A je to samozřejmě pak vidět i na té malé absorpční schopnosti k těm penězům, protože to je samozřejmě takový pozůstatek té těžby. Ta těžba je jako činnost, která vyžaduje prostě taková, je to polovojenská jako činnost, která vyžaduje prostě, aby ty lidi jako někdo zavelí a oni jako poslouchají a jako moc jako neprojevují nějakou vlastní iniciativu. A to je vlastně teď v té fázi té diverzifikace, jo, tak se tam prostě projeví daleko méně těch lidí, jo, který by byli schopni třeba využít nějaké příležitosti, i by nějaké peníze investiční přišly a začaly prostě s nějakým biznisem a tak. Ta absorpční schopnost je z tohohle důvodu prostě menší. Jo. Jo, jako Jo, já jsem... Dobrý, a ještě, Zuzko, něco?
No comment. No a teďka se dotaz jeden a druhý pak. Jako, když tak dost nahlás. Já jsem měl pocit, že každý z nás je něco sám třeba pro sebe něco vyhodit, nějaký závěr, nějakou otázku. Tak mi vyvěřte, nebo spolujte, že to překládám já z toho, co jsme tady slyšeli ze struktury těch dat, mě splyne takový závěr, že pánemní oblasti je dneska klíčový problém sociální, na druhým místě problém zdravotní, ale jako důsledek předchozí problém zdravotní. A až vlastně na třetím problém místě dneska problém ekologický tam, co do parametrů. Pánemní oblasti už dneska asi nejsou největším neurologickým ekologickým bodem České republiky, které je Ostravsko, a když něco na všech podobě. Čili tady teď vzniká klíčová otázka pro nás, jako už to končí. Ať už jako nevládní, nebo politické, stanovených, nebo státní, že to jestli zaměřené organizace, mají ingerovat vlastně do toho klíčového sociálního problému, jestli to je jejich parketa. Ne, to stanu, by se dalo říct, tak to je věc ministerstva práce, sociální věci a jiných, když se soustředíme na hlídání těch ekologických stále, ještě větší parametrů, tam má teda úspora, má ten tamhle podobný zdroj a tak. A nebo, jestli si musíme říct, že ty dnešní sociální problémy se dají jsou de facto důsledkem toho, co jsme dřív chtěli. My jsme dřív chtěli, aby byl útok běžby, restrukturalizace a tak dále. A to je teď důsledek toho, čili jestli máme právo to sociální téma opustit, když nejsme sociálně zaměřené organizace. Čili jestli máme tlačit třeba ten státní orgán, může to sociální stranu zají k tomu, aby ingerovat i do těch sociálních problémů, přestože nejsou primárně jejími posláním, a ty úplně jsou problémy v tom říci. To je pro mě klíčová otázka, kterou jsem to Pardon, jestli můžu k tomu říct poznámku. Takhle, ona na tom internetu asi to úplně neslyšeli lidi, bohužel tohleto nemám technicky domyšlené, ale pan doktor Šrám to třeba vlastně odpoví a tím... Já jsem chtěl říct, že bohužel máte pravdu a že právě tady je dluh toho státu určitý populaci a že je potřeba si tohleto uvědomit, že je tady a něco pro ty lidi udělat, jo? Protože ty změny, které jsou díky tomu, že předpokládám, že tam je to genetické poškození, tak to máte na další desítky let, jo? Kdy se to s tou populací potáhne, jo? Jak jsem teď očekávám, že tam bude ta zvýšená nemocnost na ty kardiovaskulární choroby a diabetes minimálně. Rozumíte, či to jsou problémy jako v podstatě důsledky té zátěže v 70. a 80. letech. A je potřeba, aby se tohle uvědomilo, že ten stát má v určitý populaci dluh, i když dneska už je to tam třeba výrazně zlepšený a tak dále. Tak já myslím, že právě my, když jsme měli možnost být asi několikrát na té hoře svaté Kateřiny, Petra Pakosty, tak jsme tam mohli vidět právě několik takových světlých příkladů vlastně v tom pohraničí, kde něco funguje. Hora svaté Kateřiny, město, má školu 9třídní, kde do každé té třídy teda mají dostatek dětí, aby to udrželi, není to více tříd, teda, jak se tomu říká, malotřídka, mají tam opravdu 9 těch tříd, také díky tomu, že třeba v tom městě mají domov mládeže, ale opravdu tam třeba v těch Krušných horách je vždycky několik světlých míst, kde se funguje, kde se ukazuje, že to fungovat může. Ale bohužel pak je tam mnoho míst a to je i dole kolem těch dolů. Přitom ve vlastním dole třeba Československé armády pracuje jako 700 lidí. To není žádné obrovské množství. Tady Amazon sklad se otevřel, tam je 3700 lidí. Ale já tady moderuju, takže nemám co do toho mluvit. Honza, pojď se tady mluvit sem, prosím. Protože, aby tě slyšeli i lidi mimo. Mám mluvit do čeho? Takhle tady mluv, jo. Stačí. Dobrý podvečer. Také si myslím, že není třeba promat územní limity těžby. Ovšem při současné politice to tak může skončit.
a v prvnáděl byl ohrané Jiřetín. To teď říkám jako bez žertu. Slyšel jsem tady mnoho chvály na zelenou dozu pro Evropu. Nechápu proč. Tý dolení ani zmínka o ropě, ani o plynu, ani atomové energii, nástroj jediný, a to odpad s emisními povolenkami CO2, který je naprosto neefektivní. Kdybych já na vysoké škole ekonomické jsem studoval, to byla ta 80, takovou dal ročníkovou práci, tak ji neudělám, od zkoušky mě vyhodili s naprostou samozřejmostí a kolikoliv jiného. Tady, že to schválila Evropská komise a nakonec kromě Polska všechny stát, členský stát Evropské unie, to mě nepřekvapuje, tam je můj schválit cokoliv. Ale že se předtím klaně ekologové, z toho jsem trochu vedle. Tady jako první věc je si třeba říct, co, jestli dáme nám přednost řešení toxickým škodlivinám nebo skleníkovým plynům. Dáme-li přednost toxickým škodlivinám a přímým zdraví lidí, pak samozřejmě musíme tlumit uhlí v první řadě. Dáme-li přednost skleníkovým plynům ochraně klimatu aktivní, pak ovšem musíme jít nejdřív po ropě, která včetně metanu, co uniká při těžbě, zatěžuje nejvíc, na druhý místě po zemním plynu, na třetím místě po hnědém uhlí, na čtvrtém po černém uhlí. A teď tady záměrně neřadím ty obnovitelné zdroje energie, protože tomu jsou tak. Co k severním Čechám, ano. Prosím. A dále je to otázka úspor paliva energie. Razantní absolutní, ne na jednotlivou biomácího produktu. Budou se dělat zcela nedostatečně. Celku nám běží zelená úspora. Ovšem pozor, konečná spotřeba energie v sektoru domácností roste. Buď tak nebo roste mírně. Takže jako v podstatě problém se nějak neřeší. Možná jsem trochu začínal vsunovat nějaký ty, dejme tomu, fotovoltaická energetika, ale jako celku to roste, což je bývají negativní. Nejnegativnější samé v dopravě, kde pokud se nezastaví silniční letecká doprava, tak nám nehodnotí všechno to ostatní. Nyní, kdy nám se rozvrátila ekonomika koronavirová krize, je docela šance tu dopravu zkrotit. Na první se třeba ovšem zrušit ty perverzní mnohostranné mezinárodní dohody, o tom, že mezinárodní držená doprava nepadí na stranné hodnoty, všechny paní energie, co spotřebuje. Prosím, severní Čechy. Ano. No, ono to s tím dost souvisí, protože pokud mi zase nesmíme tu spotřebu, absolutní spotřebu energie, pak jak si nakonec zjistíme, že musíme dál těžit to uhlí, dál ty severní Čechy devastovat, ještě možná Sokolovsko a Ostravsko, a pak dojde na ty území limity těžby, oni byly tam dvakrát prolomeny, poprvé za Bursíka, to byla taková korekce, a po druhý za ministra průmyslu Mládka. To vyvolalo pobouření toho Bursíka, toho si zřejmě téměř nikdo nevšim. A tudíž, teď je to otázka, jít proti jádru, znamená jít za růst těch fosilních paliv, včetně toho uhlí, to je naprosto sebevražedný. Pokud jde o dosáhnout velkou energetiku, jsou tam dnační rezervy úspor. Ty se ovšem ignorují a v řadě případů ekologové topějí. Naposledy boj proti výstavbě a zprovoznění spalovných kotíkov. Jo? Přitom, když jsem dělal pro pražský magistrát několika roky srovnání skládka versus spalovna, tak z hlediska toxických odpadů, teda toxické škodlivé vyšla podstatně líp spalovna a z hlediska skleníkových plynů od dva řády líp ta spalovna v Malešicích. A přitom tam není žádným zázrakem ještě, jo, z hlediska. Takže asi tak a samozřejmě, ono to už padlo, je klíčová ta silná oblast. Tady to podkuňuje oblast hluboký sociální krize. A posledně teď se to trochu zlepšilo, teď se to zase půjde půjce dolů v důsledku koronavirové krize. A otázka jako co s tím, a chápu, že tamní lidi pro zvýšení zaměstnanost jsou ochotni to životní prostředí pracovat i s klupama. A tím jsme taky tlačili na politickou reprezentaci, už tam je kdokoliv. A samozřejmě i podle toho se poněkud čerpají ty fondy, když jako pokud o ty starší čerpání, jako roku 2010, tak tam byla jako samozřejmě korupce těch předchozích reprezentací těžká. Takže na to i pár lidí šlo sedět, ku podivu. Takže asi tak. Chceme-li zachránit Severní Čechy před další rozšířené těžby výrazným za limity, tak musíme především přes razantní úspory paliv energie a řešit to celkově, co je republika, ale taky z části celosvětové, protože nejsme jako izolovaní od světa. Koronavirová krize nabízí některé nové možnosti. Jo, a ovšem taky se uvědomuje, že ten takzvaný terciální sektor služeb, ten půjde nejvíc dolů teďko. On už začal ten cestu. A
a tudíž bude větší tlak na růst zaměstnanců ve výrobě, ovšem nastupují roboti zase, takže ono asi bude jediná cesta výrazně zkracovat pracovní dobu, jinak se tam z té krize asi nevymotáme všechno. Tak dobré, já děkuju. Co se týče zelené dohody pro Evropu, tak tam bych se, ano, samozřejmě žádná politika není ideální, ale v rámci jaksi tohoto světa a světa tržní ekonomiky, ta zelená dohoda pro Evropu je jaksi velice a bývalé politiky Evropské unie je velice radikální krok jaksi směrem k ekologické politice. Jo, a můžeme k tomu mít hodně výhrad, ale prostě buď to budeme chválit něco, co směřuje aspoň správným směrem, nebo to zahodíme a budeme jenom to, co půjde přímo doleva nebo přímo doprava. To je jenom ten můj komentář k tomu, víc vlastně nemám. Jestli spíš se někdo chcete vyjádřit další ještě k tomu? Takhle se, jo? Já tě nevidím tady přesně tím, pojď, můžeš tadyhle povídat, protože aby to viděli lidi do světa. Já měl připravený mikrofon a on nefunguje prostě. Tady jsou zajímavý takzvaný dvojičky. Takže možná chceš povídat napřed a já to připravím zatím, jo. Ale to musíte jít povídat sem do toho. Tak. Tomu severozápad a potom jít do jezera. Ježišmarja. Počkej, já vím. Jo, zatím povídat. A já budu tady pracovat na tý... Dobrý den, já jsem z Evropské asociace Eurosolar. A já jsem se chtěl skutečně vrátit k těm severním Čechám, protože to je vlastně merit toho současného dnešního setkání tady. A já jsem chtěl říct, že na počátek, že moc nevěřím tomu, jak tam byla ta žlutá křivka, že v Praze je teda nejlepší úmrtnost, že to je tím, že je tady dostupná lékařská péče. Jo? Je to můj soukromý názor, já tomu nevěřím. To bylo mimo jiné. Dobře, ano. Děkuji. A jasně. Já si myslím, že to je proto, že je tady víc peněz, jo? Že tady lidé trošku víc jako si kupují lepší potraviny, že tady třeba se starají o to, že víc cvičí, někam chodí běhat. Já si myslím, že to třeba není tak rozšířené, že to je tedy to. Čili my bychom se měli postarat o to, aby ty severní Čechy dostali nějaký hospodářský, nový hospodářský impuls. Severní Čechy byly energetickou oblastí a já jsem hluboce přesvědčen o tom, z několika důvodů, že by takovou měli zůstat. Proč? Samozřejmě ne na té staré energetice, ani, pane Zemane, ne na jaderné energetice, ale na energetice obnovitelné a na akumulaci. Myslím si, že existuje spousta projektů, které popisují možnosti severních Čech, například plovoucí fotovoltaika na zatopených nádržích, například akumulace do rozstavených solí, a využití stávajících elektráren, protože proč? Protože tam je totiž přivedená infrastruktura. Jak energetická, jak teda dráty, tak trafostanice a taky dopravní. Čili to by byl hřích to nevyužít a dělat to někde jinde. Já chápu, že hlediska jako slunce třeba to není optimální, ale vzhledem k tomu, že fotovoltaika je tak levná a bude stále levnější, to asi nehraje tak úplně kruciální roli. To si myslím, že je jedna věc. Další věc je o té revitalizaci. Myslím si, že on to tady profesor trošku naznačil, že ty sukcesní modely jako vytvářejí víc biomasy. V Německu se, nebo nejenom v Německu, v mnoha místech se pěstují takzvané směsné květné louky, které poskytují prakticky polovinu toho biomasového výnosu jako ta mizerná monokulturní kukuřice, která by se pěstovat neměla. Jo, pro účely teda bioplynového zpracování, ale ještě přinášejí nějakou synergii, protože na těch mnohovrstvých květnatých loukách můžete mít refugium pro hmyz, můžete tam mít včelí pastvu, protože to jsou louky, které jsou koncipovány tak, že kvetou třeba několik měsíců a sklízejí se po pruzi. Myslím si, že toto je jedna z možností. Další možnost by byla třeba integrace biouhlí do revitalizace. Nevím, jestli se s tím někdo zabývá, chtěl jsem se setkat s nějakou madam z Vysoké školy zemědělské na toto téma, zatím se to nepodařilo.
doufám, že v budoucnu ano, protože biouhlí jako zpracování toho už ničemného odpadu nebo k ničemu nevyužitelného biologického odpadu nám zvýší množství uhlíku, což na těch grafech, že je významný parametr. A uvědomme si prosím, že že v metru půdy na světě je 7x tolik uhlíku, než my jsme za celou dobu této průmyslové civilizace spálili. Čili pakliže je to jedna z možností, tedy zachycení uhlíku a vrácení ho do půdy tam, kam vlastně patří. Takže si myslím, že těch technologií je spousta. Vedle toho je možné různé hladiny těch zatopených jezer využít jako přečerpávací elektrárny. Prostě těch akumulačních možností je několik a tedy jsem nevím, jestli se tímto tedy uhelná komise, já jsem to tam komusi psal, jestli se s tím zabývá, nebo ne, možná, že tam řeší něco jiného. Děkuju za pozornost. Tak děkujeme. Mezitím se mě povedlo tady vydráždit ty fotky, takže asi k tomu... Já teďka navážu rovnou na Milana, že on tady řekl o tom, jestli se ty akumulační věci dělají. V rámci projektů dokončování rekultivací v Severočeském kraji vznikla již některá jezera a budou vznikat další. A teďka vlastně v palivovém kombinátu Ústí nad Labem probíhá program pro vládu o tom, jak by se hotová jezera i ty, které se teprve budou zatopovat, propojily a vlastně staly se přečerpávačkama pro českou energetiku. A nejenom to, oni by tam dokonce na těch jezerech měli být pontony, na těch by byla fotovoltaika a využívalo by se to v rámci celé energetiky. To je projekt naprosto úžasný. V Severočeském kraji, nebo vlastně v Ústeckém dneska, by měly vzniknout jezera, které by měly do budoucna po roku 2071 pojmout 2 miliardy kubických metrů jaksi vody, což je, když dneska vezmeme 100%, tak je to o 40% vody, které bychom získali. V době klimatické změny tohle je naprosto úžasný koncept, jenomže samozřejmě otázka, teď probíhá průzkum proveditelnosti, teď je otázka, jestli se na to najdou peníze. Byť by v rámci rekultivačních fondů de facto měly být, ale protože víme, že ty elektrárny, které byly zprivatizovány doly, které byly zprivatizovány jakým dost nešikovným způsobem, takže část těch rekultivačních fondů je takový jakoby mírně ztracených. Ale já bych se vrátil tady k tomu, co si tady teďka promítáme, to jsou fotky pana Štíse, což je zakladatel České rekultivační školy, který vytvořil takové soubory, někde to tam je dohromady, někde ne, takzvané dvojičky, kdy on ukazoval, jak vypadal ta krajina před těžbou a potom po rekultivaci. A mohu říct, že vlastně v rámci těch rekultivací se podařilo spoustu důležitých oblastí dneska přivést do stavu, že už nemáte pocit, že je to ten hnusný šílený kraj, ale naopak, že je to někdy docela krásný a jedinečný. A výhodou je to, že ta Česká rekultivační škola, kterou zastupuje Štís, a bylo by to na dlouhý povídání, které rekultivace probíhaly, a sukcese a rekultivace, to je zajímavé téma, ale důležitý je, že ta česká škola pracuje s udržitelným životem, udržitelným rozvojem a opravdu pracuje s těmi třemi pilíři, ekonomickým, sociálním a přírodním. Tohle to bylo třeba u mostu Nová jezera. Tam je v té sociální oblasti rozvoj rekreačních oblastí. Ať už je to, tohle je třeba hypodrom mostu, což je závodiště koní. Prostě vytváří se tam pro lidi příjemná krajina, která by pro ně měla být velice důležitou rekreační oblastí. A do budoucna by Ústecký kraj po tom roce 71 měl být rekreační oblastí Čech. V rámci té klimatické změny bychom tam měli dokázat dostat obrovské množství vody, ty 2 miliardy. Samozřejmě s tím, že se využije celé povodí Krušných hor a v těch jezerech budou obrovské kapacity. Nejhlubší jezero třeba Bílinské,
které vznikne pod dolou Bílina, bude mít největší hloubku 170 metrů. A když vezmeme, tam jsou, když vezmeme třeba Lipno, které má 3580 hektarů, tak tam jsou jezera, která budou se k tomu Lipnu přibližovat. A určitě množstvím vody, to dokonce budou překonávat. To Lipno má, to Lipno má 300 milionů metrů krychlových vody a rozlohu 4870 hektarů. A když si vezmeme všechna ta jezera pod Krušnohoří, taková ta velká, která se rekultivují, tak budou mít dohromady 5315 hektarů a tu kapacitu vody 2 miliardy metrů krychlových. Takže to je obrovská naděje a je to obrovsky zajímavá záležitost. To nemá jenom přínosy. A teďka co? Co je problém? Jako, já jsem hospodář, já mám ráda vodu, ale nemůžete říct A a neříct B. No, ale tam je výhodou to, že tam je obrovská hloubka těch jezer, to znamená, jestliže se bavíme o odpadu, tak odpad a plocha nebude v těchto jezerech tak strašná. To znamená, něco ztratíme a dostaneme to do malého koloběhu, to, já to nevidím jako tragédii, ale současně, tam opravdu budou pontony, které budou bránit odpadu, mluvíme-li o této otázce. Měláme na tom být fotovoltaika. Takže, dobrý. Pan kolega, no. Já bych tě připomněl, že Pomořanské jezero mělo určitě 2-3 tisíce hektarů taky. Ano, bylo stejně velké. Nebo ještě víc. Dokonce 6 tisíc hektarů. To znamená, ty nové jezera budou menší, než to bylo před 12 lety za prvé. Za druhé, žali jste se samotu tam, nebyl tam za 200 let, tak ta voda není. Nemusí při pohodě několika do sebou. 200 minut napadlo na Oří v roce 1997. Více vám napadlo možná 300 milionů, kdo ví jestli. To znamená, že tyto čísla jsou krásné, je to známé budoucnost. Ale budíš, kdyby byla půlka teploty, tak je to úžasný plus pro mikroklima, pro vodu, pro malý vodní režim. A zeleň tak tam bude skokově rychleji. Já jste tam viděli dneska po 20 letech ty smrky, že teploty. Dneska už smrky ne, tam jsou vysnáci. A už to hra, smrky cipají a ty kondenci po 40 letech, tak tam žádná půda není. Tam není žádný uhlík v půdě, tam není žádný metr, tam není nic, tam je centimetr spalu, je všecko mrtvina. Čím je, že se musí udělat lesní půda, jakýmkoliv způsobem smrky polší činkový hned. A potom teprve za 20 až 40 roku tam se může ještě něco vystavat. Pokud tam nebude těch 15 centimetrů, jste vykazoval, to už se horizontu, nikdy tam žádné pořádně moc nemůže. A musíme potom dál ještě na tu spodní vodu nějaký dostat. A právě ten jezer, kde mohli tu spodní vodu vlastně natáhnout vlastně do celého kraje. To znamená, že ta voda je tam základ, bez té vody vlastně, tam bude resoste typu Maďarsko, typu dejme tu Brutálie, Jiži, to jsme tam viděli, ale nějaká krásná zelená krajina, ta zahrada, co se tam byla to za těch Němců před 20 lety, tam za nějakých 150 let možná bude, no nikdy nebude. To se domnívám, že bude dřív. Já bych tady ještě řekl, já bych vás chtěl všechny pozvat do toho Ústeckého kraje, aspoň na dvoudenní exkurzi. Pan Štýs by nás provedl a ukázal jednak všechny nejdůležitější a nejzajímavější jako výsypky, Kopecká výsypka, Radovesická. Prohlídli bychom si všechny jezera, které jsou teďka hotové, to znamená Mostecký, Milada, nejkrásnější jezero, který tam Barbora, Gustav 1 a tak dále. To jsou naprosto krásné věci, když tam procházíte, tak nemáte v některých místech, tak nemáte pocit, že ty věci se vyvíjejí špatně. A důležité je, že ty rekultivace stále probíhají. A pokračují, tam samozřejmě byl průšvih v tom nejhorším období od těch 70. do 90. let, kdy došlo k imicní katastrofě, smrky pochcípaly a vlastně dlouho se to řešilo. Blbě se hledala cesta teprve po odstíření elektráren Prunéřov, Tušimice a tak dál, se ten problém vyřešil do jisté míry. Ale dneska, kdyby naštala nějaká šílená inverzi, tak tam ty Krušní hory mohou začít zase jako pochcípávat. Tak hele, já no, teďka to, tady já už vidím, že se asi Honza Frous chtěl něco říct. A Eva se hlásí, tak kdo dřív, já tak dáma má přednost. Evo, můžeš si zapnout mikrofon?
My tě ho vypínáme, protože je vždycky... Tam... Myslíš mě? Ano. No, já se nebudu hovořit o těch nádržích samozřejmě. Jenom taková smutná připomínka. Dřínov dávno taky byla krásná vodní nádrž, kde se plachtilo a kde pak je na ní pak byla z ní armáda, že jo. Takže ono jako, je to velmi relativní, to bych řekla rybníkářství pod Krušnohoří. Ale já mám pocit, že tady vlastně u nás v zemí nikdo nekoncentruje myšlenky, jako nedává lidi dohromady, aby se sešli, že existuje taková, bych řekla, někdy konkurence, že se lidi bojí a jsou ohrožený něčím, protože třeba když jsem chodila po školách, tak se některý paní učitelky bály, že tam něco zjistíme a že to bude moc špatný. A to povědomí rodičů nebylo vždy ideální, takže se to těžko, bych řekla, těžko se v tom pracovalo. Ale mě teda vážně chybí, že tady nikdo prostě ty lidi nedává dohromady, aby za něčím šli a měli nějaký dobrý myšlenky tomu zemi. To je asi to, co říkala Anna Gimplová i nakonec Zuzka, o tom, že právě tam musí být ta participace a musí o tom mít zájem vlastně ty místní lidi a ne, že to někdo tvoří pro ně, ale že oni si to připraví prostě, co chtějí. Jo. A Honza Frous? Ne, že jo, tak já jsem prostě chtěl říct, ta obnova těch ekosystémů samozřejmě, ty ekosystémy jako nebudou stejný jako dřív, to trvá jako dlouhou dobu, že? Na druhou stranu, jako není to řada lidí, který tam prostě přivedou na tu výsypku a přijedou tam prvně, tak pak, když nejsou nějakým způsobem jako v tom směru proškolený a jako znalý, tak prostě nepoznají ten rozdíl mezi tou okolní krajinou a nějakým okrajem výsypky, která je 40-50 let stará. Ne? Za určitých okolností, ne všade, všade v zásadě místo poznají. Čili není ta rychlost obnovy toho ekosystému jako, jako tak špatná, jak by člověk mohl čekat, že se to jako nespraví za generace. To ne, ale prostě to ty desetiletí to jako trvá minimálně a to nejsou to ty ekosystémy, které tam byly, jsou to nějaké ekosystémy, které prostě mají jako produkci, že jo, vytvářejí nějakou půdu, jo. Zase, jo, je tam velký rozdíl mezi těma různýma přístupama, jo. Někde prostě vznikne té půdy, jako nebo toho, ne půdy, ale toho a horizontu, řekněme, 10 cm, někde 2, jo. Prostě to je to velmi různorodý. A čili jako oba ty extrémy, jakože vůbec se to neobnovuje, anebo naopak, že se to nějak technicistně nechá obnovit, jako jo, řada těch technicistních přístupů, kde se prostě jako navezlo hodně ornice a něco se udělalo a tak dále, tak se pak jako ukáže za 50 let, že to jako nefunguje, jo. Prostě ono se to, protože třeba tím, že se urychlí vývoj těch vrchních horizontů půd, tak se zpomalí vývoj těch spodních horizontů, jo, prostě nechá se to nějakým způsobem jako urychlit, ale ne nějak zázračně. Takhle jsem chtěl jako někde mezi tím prostě říct a znova bych opakoval to, co tady už bylo jako mnohokrát řečeno. Přijde mi, že ta škoda na těch lidech je daleko větší ještě, přestože ty, jako ta krajina vypadá hrozně zdevastovaně, když to člověk vidí prvně a tak dále. Jo. Ale jak jsem ukazoval třeba tu první fotku té své prezentace, bohužel ta je stará, prostě ta fotka je stará, z doby jsme začali dělat, je stará 25 let. Dneska ta celá plocha je zarostlá stromama, které jsou prostě vysoký, já nevím, 9 metrů a to jsou prostě všechno nálety, to je rekultivovaná plocha. Jo. Čili ta schopnost těch přírodních ekosystémů se obnovovat je tady v těch pánových oblastech relativně jako větší, než by laik čekal. Ale ty škody na těch lidech, jako na tom, na té snaze po té participaci, na té iniciativě těch lidí, jako to jsem nikde neskoumal, jo, to prostě jenom jako z těch interakcí, když něco člověk zařizuje nebo potřebuje jako tam nějakým, tak ty mi přijdou ještě daleko významnější než ty školy na té krajině. Jo, to je jenom takový pozorování, to nemám nějak podložený nějakýma číslama, ale tak mi to prostě přijde.
Já tam nevidím, pane Žia Busta, že nám utíká, takže já mu aspoň takhle poděkuju. Jestli něco chce ještě říct na závěr, tak je právě ten správný okamžik. Můžete přijít takhle sem, ono to, říkám, bohužel mě to nefunguje tak, jak jsem si představoval, takže jedeme na blbej mikrofon od notebooku. Takže tady. No. O tom, že by se na to měli podívat lidi v regionu, lidi přímo v těch místech na té obnově a třeba právě na tom využití toho území pro obnovitelnou energetiku, tak chtěl bych říct, že u nás se to začíná docela jakoby dařit, protože tyhle ty velké projekty, teda v našem případě na to velké jezero, které by mělo být v místě současného velkolomu Československé armády, tak mělo by to být jedno z těch velkých jezer, které by mělo mít asi 800, dokonce v některých těch plánech až 1000 hektarů. Ta hloubka by tam měla být tak zhruba kolem 80 metrů. Takže velká zásobárna vody, využití pro fotovoltaiku právě na té vodě, na těch ostrovech polucích, testování nějaké biomasy na těch plochách kolem toho jezera, to je vlastně už dávno zavřený velkolom v rámci míru. A my teď vlastně dokončujeme návrh nového územního plánu celého našeho katastru, přestože máme 2,5 tisíce obyvatel, tak máme 40 km čtverečních a z toho relativně velká část je právě v tom těžebně toho velkolomu a toho bývalého velkolomu, který je zavřený už od roku 88. Takže tohleto celé území se řeší právě v tom novém územním plánu a k tomu územnímu plánu, že jo, to je takový institut, kterým se vyjadřují místní, nebo mají možnost se vyjadřovat místní lidi, místní zastupitelstvo, ale vlastně všichni lidi, kteří tam žijou a je to docela na to je ohlas, takže jenom říct, že opravdu to je šance, že souhlasím s tím, že ta oblast by měla zůstat energetickou základnou, nějakou významnou a právě ty obnovitelné zdroje v těch různých složkách, jako v těch různém diverzifikaci, že to má velikou šanci. Takže tohle jsem chtěl na závěr říct a věřím, že možná ještě někteří z nás to jako zažijeme na začátek toho procesu a naše děti by to měly vidět už docela jako daleko. No. Takže jako, je to veliká šance. Takže já končím. Tak já děkuju moc, těšil nás. Eva Chvíková chce ještě něco říct, se hlásila. No, jenom něco malinko. Ono je, myslím, dost pravda, že tady chybí kapacity ve zdravotnictví. Jo. A že ta péče, je, jako neříkám, že je úplně zanedbaná, ale asi je v Praze jiná a v jiných větších městech. A takže, no a taky kapacity ve veřejným zdraví. To vlastně ale ukázala i koronakrize, že to funguje obecně. Takže já už se budu chýlit k úplnému konci a jestli chce doktor Šrám něco říct, řekl, že v 7 uteče jako po anglicku, ale já doufám, že v 7 to zakončíme, co je, Zuzko. Takže já vím, že se ještě hlásili lidi, ale je 7 hodin, a máme to 3 hodiny, jsme zdravotně oslabení všichni tady a tak dále. Takže já bych to celé skončil. Všem tady děkuju a uvidíme se nejpozději v září. Prosím? Tak, dobře, mám jedna výtka, že není závěr. Já vidím pořád ten závěr v tom, že prostě hodně se ten, jako, že tomu kraji hrozně moc dlužíme, tyhle ty oblasti, a že opravdu ty největší investice musí být jaksi do těch lidí. Ale jestli někdo, ne, Karle, tak pojď říct, já tomu nerozumím třeba. Jo? Já jsem říkal, že jestli tady vyplynulo, že největší problém je v lidech a v severních Čechách, v sociální oblasti, v pánovní oblasti, tak mi připadá hloupý říct, no je to špatný, je to v lidech a tím skončit. Co s tím? Z hlediska ekologické obce.
A tady já jsem dostal na to odpověď u pana Smrže, dílem i u kolegy v tom, že rolí ekologické obce ve vztahu k pánevním oblastem by nemělo být až tak bandrovat do sociálních opatření, těch ekonomických, to nechme ministerstvu práce a sociální věci, ale hledat taková ekologická řešení, která mají pro severní Čechy pozitivní sociální dopad, zaměstnanosti ve všem. Čili tady v takovýchto a dalších ekologických, to je furt naše parketa, řešeních by se měly shodovat. Nevládní neziskovky nedělají to, každá si řeší svoje, žádná z nich se neiniciovala druhou, aby se udělal nějaký společný apel na vládu, nenechte severní Čechy po vzdechu, je, tam je to z lidma dneska špatný, navrhujeme tam my ekologické organizace dohromady taková ekologická řešení, které mají sociální efekt pro ně. To by někdo měl iniciovat, možná, že zelený, pardon, že to je struktuře, ne, že by to měli dělat, já nevím, zelený, kala, nebo někdo, ale nikdo to nedělá. To by se možná mělo... Dobře, já abyste věděl, že občas teda někde jistříčka je, takže kdyby nebyla korona krize, tak já už si nepamatuju datum, ale myslím, že 18. dubna měla být v Ústí nad Labem konference k té problematice, ke změnám krajiny a co to bude pro tu oblast znamenat. A teď je to odsunutý minimálně do září nebo nevím do kdy. Ale rozumíte, a tam se právě tyhle ty věci, o kterých mluvil třeba profesor Frouz, by se tam měly diskutovat, že tím, jak se změní krajina, co to bude znamenat pro ty lidi a co udělat pro to, aby se tam cítili lépe. Tak to je určitá idea, kterou on začal organizovat Univerzita Jana Evangelisty Purkyně. Tak ještě Pavel Šremer. Karel Méha úplně vyprovokoval, ale zapomněl si na jednu věc, a to je spolupráce nevlády. Nejsou jenom environmentální, ale jsou i sociální. A momentálně, pokud vím, tak například Social Watch právě bude mít teďko takovéto záležitosti týkající se severních Čech. Jo? Takže bude důležitý i toto propojení na té naší úrovni, protože nezlob se na mě, ale najednou v sociální oblasti by si se spokojil s tím, že to vyřeší ministerstvo. Nikdy nic nevyřeší jenom ministerstvo, samozřejmě, jo. Takže tohle to by mělo jít taky pěkně jako společně dohromady ty nevládky. To jsem chtěl jenom. Tak já děkuju. Já si myslím, že bude ten záznam, že na ten záznam opravdu třeba, co Karel Merhout říkal, že bychom nějakým způsobem i jako stuž reagovat měli a třeba se nám to s našimi ne velkými silami povede. Já v tomto momentě končím to, co je vysíláno odsaď a dovolil bych si i ukončit tuto besedu, i když samozřejmě tady někteří lidé ještě chtěli něco povědět. Jako pozdy.